Adam, a vítám vás u dalšího videa. Dnes si povíme o Stygim. No, vlastně je to Stygimilo, nebo nějak tak. A jako, když jsme si povídali to album, víte, to víte asi, no tak tam byl ten Stygy. Jsme si povídali, jak má tu hlavu, že jo, a tak. Takže dneska vám to budu vyprávět úplně celý. Takže začneme tak. Ten Stygy právě má tu dutou hlavu, aby se mohl bránit proti nosožravci a tak. A kdyby ji neměl, tak by nosožravci už ho sežral, že jo. No a proto Stygy má tu dutou hlavu, samozřejmě. Když se razí Tyrannosaur, Tyrannosaurus padne, umrtí úplně. Úplně už nemůže stát, protože když ho srazí do nohy, nebo někam tam, tak může spadnout a už se nikdy nestane. No, nevím, až úplně, ale možná to tak je. Tenhle ten Stygy je jako fakt dobrý. Když prostě na ně útočí někdo, tak může ho úplně srazit zemi. To jsme si povídali právě. A on to úplně pak on nemůže stát právě. Jako ten Tyrannosaurus, nebo tak něco. On má strašně tu hlavu. Ale když mu ji nějak odříznete a on se nechá, tak už pak nebo mít tak tu hlavu. Dneska to je jenom povídání, ale možná si ho ještě ukážem. Takže já ho vám teď ukážu. Takže hledám to v tom albu. Chvilku počkejte. Už to za chvíli bude. Ne? Tak, jo tady. Takže to je ten Stygy. Vidíte. Ten Stygy je takovej malý. Vidíte, že to má tu hlavu. To je ono. Zadutá hlava. To je zadutá hlava právě. Tady vidíte, že to je Stygy, ale správně to Stygy moloch. A významná jména znamená rohatý ďábel od řeky Styx. Styx řeku neznám, ale třeba to existuje, ale někde asi daleko. A pokud znáte Stygyho, tak už asi to nemusíte slyšet. Vy ho znáte určitě, ale Stygy má takovou zvláštní lepku. Stygy má tu, do toho hlavu, ale má roztomilou tvářičku naopak. A vy si myslíte, že je hodný, ale přitom třeba on je zlej a může vás takhle někdy srazit. Že jo, ale to bolí jak něco, když vás srazí. Já vám přeštu popisek, tak poslouchejte. Nenechte se obalamutit tou roztomilou tvářičkou. Stygy moloch je postaditý silný pachycephalosaurus. I když je menšího vzrůstu, dokáže Stygy svou silnou kupolovitou lepkou srazit k zemi cokoliv, či kohokoliv, kdo se mu postaví do cesty. Tak to je jeho popisek. A tady víš, že ostiny na zádech se zmenšují s tím, jak Stygy moloch stárne. Ha, to jsem nevěděl. A je 2 až 2 metry dlouhý. Tak to je pěkný. No, tak to víc. Takže ještě vám ho ukážu jednou. A uvidíme se nějakou dalšího videa. Budeme si vyprávět počkejte. Asi Tyrannosaurus taky bude, ale ten taky ne. Ten není na to. Teď bude Blue. Znáte toho raptora Blue. Takový ten. Ukážu ještě. Blue. Tady toho raptora. A budeme se o něm povídat. Tak čau.